Ahoj, já vás vítám na kanále Z nejhorší vevnitř a ve dnešním videu bych se chtěl věnovat skrytým narcistům. A skrytí narcisté, a to jsou vlastně lidé, kteří navenek často vypadají jako ty největší oběti. A oni vypadají až tak jako deprimovaně a introvertně. A to je obrovský problém pro každého kodependenta. Protože kodependent, jak už jsem říkal v minulých videích, má ten problém, že on až chorobně chce každého zachránit, chce každému pomoci, přestože sám sebe běžně sabotuje a neumí pomoci sobě, ale pomáhá všem okolo. Takže samozřejmě, když uvidí kodependent skrytého narcise, tak on zaprvé ani neuvidí, že to je narcis. Uvidí zkrátka osobu, která je nějakým způsobem rozbitá a bude ji chtít zachránit. A to bude potom i problémem, když ten vztah třeba přestane klapat a kodependent tu osobu nebude chtít opustit už třeba jenom z lítosti, že mu ho nebo jí bude líto a té rozbité osobě, která měla hrozné dětství, a tak bude zůstávat v tom vztahu. To si myslím, že je celkem běžná záležitost. Ale nenechte se zmást. Skrytý neboli zranitelný narcis je agresor. Není to oběť. On mohl být obětí. Může být třeba obětí svých rodičů. Ale v tom daném vztahu je agresorem. V tom daném vztahu je to pořád narcis, je to pořád osoba, která neustále honí narcistickou potravu, která se cítí být lepší než jste vy, cítí se nadřazeně, nárokuje, nemá empatii a tak dále. Všechny ty rysy narcistů, to tam je. Akorát ona působí zranitelně, působí trošku slabším dojmem než ten grandiózní narcis, který může být na oko i velmi charismatický, má takový nějaký šmrnc, nějaké osobní kouzlo. A ti skrytí narcisté tohle úplně nemají a spíše jsou v té roli oběti. A právě, že jsou v té roli oběti, tam často, co se děje, oni opravdu mají tenhle mindset, jakože jsou oběť, že teda jsou obětí něčeho a že si to teďka od toho světa vemou zpátky. A tím více si nárokují, tím více si myslí, že si to všechno zaslouží a že jsou v právu a tak podobně. Typicky ten skrytý narcis si pro ty věci, pro tu potravu, nejde tak přímočaře. Na to je moc slabý a tak bude o to více manipulovat a o to více používat pasivní agresivitu. A když ta agresivita nemůže být přímá, tak bude pasivní. A příkladem může být různá kritika, ale může to být i třeba jenom mlčení. A například tomu se říká stonewalling, to je taková ta kamenná zeď, kdy potřebujete něco vyřešit, něco rozseknout s tím člověkem, a on beze slov odejde, jako kdyby se ho netýkalo. To je pasivní agresivita a to je typický příklad toho, co dělá skrytý narcis. A další věcí, co je pasivní agresivita, je, když o vás zkrátka neprojevuje zájem ten narcis, ať je to váš partner nebo rodič. Každý člověk má asi potřebu, aby o něj druhá blízká osoba projevila nějaký zájem, zajímala se o něj. A když se o něj nezajímá, tak i to může být pasivní agresivita a to může být to, co ti skrytí narcisté dělají. Další věcí ohledně těch skrytých narcistů je to, že oni často bývají ti vůbec nejpopulárnější, nejoblíbenější v rámci svojí komunity. A vy když potom
máte nějaký problém s tím narcistou a snažíte se ty problémy sdílet třeba se společným kamarádem, tak on nejspíš neuvěří vlastním uším a bude říkat, bude si myslet, že jste se zbláznil, protože přece tohle je ta nejvíc úžasná osoba. A myslím si, že to se často děje u těch skrytých narcistů. Oni opravdu si zase budují tu svoji image, ale řekl bych, že ti šarmantní, ty grandiozní, vy občas si třeba o něm řeknete, jo, to je tenhle arrogantní člověk, a občas jako přestřelí. A kdežto ten skrytý narcis, bych řekl, že tu hru hraje ještě jakoby lépe a má tu potřebu být samozřejmě oblíbený a tak bývá. Často bývá opravdu oblíbený a tím spíše vy, když potom se s takovým člověkem rozejdete, tak musíte počítat s tím, že přijdete o nějaké kamarády. O nějaké společné kamarády samozřejmě, protože ti nejspíš budou na jeho straně, na straně toho dokonalého člověka. A myslím si, že tohle je velká lekce pro každého kodependenta a že se s tím musí naučit žít a musí přijmout ten fakt, že ukončení vztahu s narcistou rozhodně nese nějaké škody a jedna z těch škod bude, že podle mě na 99% přijdete o nějakého kamaráda, o nějakého společného kamaráda a musíte s tím zkrátka žít. Takže to byl takový úvod do tohoto tématu. Já si myslím, že skrytí narcisté můžou v dlouhodobém měřítku být ještě více nebezpeční než ti grandiozní. A právě díky tomu, že oni vypadají jako ta největší oběť, kdežto mají ty stejné potřeby a chtějí vás kontrolovat, chtějí se cítit lépe a jdou nekompromisně po té narcistické potravě, stejně jako grandiozní narcisté. To by bylo pro dnešek všechno. Mě by zajímal váš názor na skryté narcisty. A jestli jste se s nějakým takovým setkali, pište do komentářů a u dalšího videa. Ahoj.